všechno 4 kolem, ještě jsme nezačali a je A hlavně, že nám i vypíví baterii, že? Ježíš, já točím blbý dveře. Pouka. Teď máme nějaký takový záběr z natáčení. Zima. Ne, čo pokračuj. Vy zamiluješ do jedný z nich. Jo, Jo, jasně. tu mám radost. Hlavně takový ty pohledy. Máš se strašně zaujeť. To je strašně zajímavý. Já vím, že neumíš číst, ale snaž se. Já nevím číst. Risk Chaluha. Kapitán jednotky Mirty Krátké. Film má 50% nepovedené záběry. Počkej, abych řekla 90% nepovedené záběry a 10% filmu. O co jde? Stop. Pušte mě ven. Ty můžeš lomcovat. Čau, Marťo. Vy jste ale hnusný. Tak je právě asi -5 stupňů a všichni to krásně brzneme. No možná -10, ale to nevadí. Krásný svítí sluníčko. Ale svítilo vám pěkně do obličeje, že to bylo jako takový, nebo na dančovsky svítilo jako by tak a tam trošku aspoň málo. A bylo to dobrý. A hele, dělá se nám černo, děcka. Krásný. Takže, no už tě naštve, musí být už to vynervovaná. Nevlač s ní. No a jsi takový jako takový to. No a šup, teďka jako by si to pauzne. Proč? Protože jsem tvoje čtečka. Ale já tě nechci, vypadni. Nikde ne. Já nechci žít si se svým osudem. Nechci ho přijmout. To máš blbý. No, takže to bude dobrý. Ano. Že to nebudete chytat záchvaty. Marťo nespolupracuje. Marťo. Tak dejte mi 3 minuty. Taky tam jenom pojďte všechno. Zase další podklady školce vidíš na ruku, vidíš? Druhá ruka. Vlastně oběd. Dobrý. Jo. A pryč, obě, utíkejte od sebe. A za sebou. Obě. A za sebou. Holky, máme brutální záběry, ale. Myslíš to oddálit? Ještě to mám oddalený právě docela, natočím dost toho. Teďka jako čtečka a teď záběr na havronu. Překážím záběru, že ne? Ne. Čtečka hníje. Záběr havronu.